Manželská nevěra je jedním z nejčastějších důvodů rozvodu manželství. A právě údajná nevěra přivedla před soud manžele Samcovi. Petr Samec je úspěšný zubní lékař, který je chorobně žárlivý a podezřívá svou atraktivní ženu Alenu, že se opakovaně schází s různými muži. To ona ale odmítá. Situace je ovšem mnohem komplikovanější. Manželka Petra Samce požádala svého muže, jestli by jako zkušený zubní lékař neošetřil chrup. Ten tak učinil, ale manželka si stěžovala, že jí zuby záměrně poškodil. Nejen, že ji od lékařského zákroku sužují chronické bolesti, ale musela vyhledat pomoc jiného zubního lékaře, protože po zákroku svého manžela začala trpět vadou řeči. Zatímco on vše považuje za nedorozumění, manželka si myslí, že jde z jeho strany o pomstu za její údajné nevěry. Požaduje proto rozvod manželství a po manželovi 200 000 korun jako kompenzaci za vzniklou zdravotní i psychickou újmu. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky Aleny Samcové proti odpůrci Petru Samcovi o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám, protože to, co mi provedl můj manžel, absolutně popírá jakoukoliv podstatu manželství. Už mu nedokážu věřit a nikdy v životě ho nechci vidět. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Alena je mladá, atraktivní žena, která si nikdy nemohla stěžovat na nezájem mužů. A co víc, jejich dvoření jí vždy velmi lichotilo. Bohužel její manžel na to měl jiný názor a proto mezi nimi často docházelo ke sporům. Ty se postupně stupňovaly, až dohnaly obě strany do soudní síně. Za všechno může moje žena. To ona se chovala nepřijatelně. Pořád jen běhala za chlapama. Zahajbala, kde to šlo, a teď veškerou odpovědnost hází na mě. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, rozhodně s podaným návrhem nesouhlasím. Manželka se snaží odvést pozornost od svých vlastních pochybení. To ona mi byla nevěrná, ne já jí. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Petr Samec je úspěšný zubní lékař, který je oblíbený mezi svými přáteli i pacienty. Málo kdo ale ví, že má i temnější stránku, a tou je chorobná žárlivost. Ze začátku se Petr svoji žárlivost snažil kontrolovat, ale poté, co si vzal atraktivní Alenu, které lichotí pozornost mužů, začala se jeho paranoia stupňovat. Teď stojí před soudem a je skálopevně přesvědčený, že je mu manželka nevěrná. Manžel mě dostal do tíživé finanční situace. Udělal mi špatně zuby, které jsem si potom na vlastní náklady musela nechat opravit. Chci jenom to, co mi právem patří. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, navrhovatelka se domáhá rozvodu manželství z důvodu, že manželství je hluboce, trvale a nenapravitelně rozvráceno. Manžel jí slíbil udělat nové zuby. Oprava zubů ale dopadla špatně a navrhovatelka teď chce nejen rozvod manželství, ale i náhradu škody za nové zuby a psychickou újmu ve výši 200 000 korun. Tím, že jí odpůrce poškodil, přestala k němu cítit jakýkoliv pozitivní vztah, nedůvěřuje mu a nechce s ním dále setrvávat v manželském svazku. Ze všech těchto důvodů navrhovatelka trvá na rozvodu manželství. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se a povězte soudu, jaké bylo vaše manželství s panem odpůrcem. Tak docela běžné, nic zvláštního na začátku, to bylo fajn, rozuměli jsme si, pak se to postupně začalo kazit. No protože se s*** to tu nezapomeň říct. Kdo se podle tebe k***í, co si myslíš, že seš? Takovej ubohej fušer, který má deprese z toho, že se mu tak akorát nepostaví. Jasně. Tak vážení, oba dva bych vás upozornila na to, že začít soudní jednání vlastním urážením není zrovna vhodné. Pokud budete takhle nadále postupovat, tak vám oběma udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Rozuměla jste, paní navrhovatelko? Ano. Rozuměl jste, pane odpůrce? Ano.
Jak dlouho, paní navrhovatelko, váš vztah již nefunguje? Asi zhruba poslední 2 až 3 roky. Máte představu, proč? No, já si myslím, že proto, že manžel měl zhruba asi před 3 lety na chatě a nehodu, spadl ze žebříku a zlomil si pánev. No a od té doby tak úplně nefunguje jako muž, jestli mi rozumíte. To není pravda. Já jako muž funguji naprosto v pořádku, ale mám takovou smůlu, že jsem si vzal takovou dávačku, jako seš ty. No a já mám tak akorát smůlu, že jsem si vzala takovýho psychopata, který mi ještě navíc sfušoval zuby. No, jasně. Tak vy jste řekla, že pan odpůrce vám sfušoval zuby. Jaký druh ošetření jste vyžadovala? Chtěla jsem jenom vybělit zuby a opravit kazy. A to váš manžel tedy udělal? Vašim požadavkům vyhověl? No, tak mým požadavkům vyhověl asi tak, že místo bílých blomb mi dal hnědý, protože ty bílý mu údajně došly. Navíc mi ještě ty zuby udělal nějaký asi jakože větší, protože jsem začala šišlat. A k tomu se přidaly obrovský chronický bolesti, už jsem z toho opravdu vyčerpaná. Paní navrhovatelko, v době před zákrokem, jak se k vám váš manžel choval, protože vy jste předvedli tedy, jaké máte mezi sebou vztahy, jakým způsobem spolu komunikujete. Ptám se na míru profesionality, zda byl schopný si zachovat nějakou profesní úroveň. Tak choval se normálně, ani ve snu by mě nenapadlo, že mi ty zuby takhle odflákne a že to ještě navíc udělá schválně. To, že si nerozumíme, je věc jedna, ale zásah do zdraví toho druhého, to přece vůbec není normální. Záměrně tady zase dramatizuješ. Ty zuby byly úplně v pohodě a nemůžu za to, že jsi šišlala. Pane odpůrce, já tady mám fotografie, které pořídil ošetřující lékař paní navrhovatelky, takže jsem schopná posoudit, co jste na těch zubech vykonal. Co přesně vám po tomto zákroku váš manžel řekl, jak reagoval? No, řekl mi, že mám, co si zasloužím, že se mi teď akorát každý bude smát a že dobře mi tak. Proč tady lžeš? Tohle jsem ti nikdy neřekl. To si teda řekl. To teda ne. Paní navrhovatelko, jakým způsobem se k vám váš manžel choval vůbec v průběhu celého vašeho manželství i v průběhu toho zákroku i po zákroku, protože jak je vidět, jakási arogance z jeho strany je patrná, tedy vy taky nejste nejklidnější v tom vašem vztahu. Jak se choval váš manžel? Ano, po těch letech s takovým psychopatem se nedivte, že nejsem nejklidnější. On má pořád paranoidní představu, že ho podvádím. Jediný, k čemu zatím ještě nedošlo, je domácí násilí a to se docela divím, že k tomu ještě nedospěl. Vy s panem odpůrcem bydlíte v jedné domácnosti? Teď už díky bohu ne, dřív jsme spolu bydleli, ale teď jsem u svojí matky. Tak hlavně, že jsi přišla k mamince vybrečet na ramínko, viď? A jestli pak jsi taky řekla, jaká jsi flundra, co se spustí s každým, co? Ty jsi neuvěřitelný ubožák. Pane odpůrce, postavte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun, můžete se posadit. Paní navrhovatelko, vaše manželství je bezdětné, ano? Ano, je bezdětné, já nejsem zrovna mateřský typ. No jistě, tady malá paní je totiž na mladý koloušky sedící u báru. Pane odpůrce, nikdo se vás na nic neptal. Kdo? Tak děkuji, paní navrhovatelko. Soudu to v tuto chvíli stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrce je přesvědčen, že navrhovatelka zneužívá lékařského zákroku, který na ní můj klient provedl, k tomu, aby na něj vytvářela psychický nátlak a požadovala částku za odškodné, které jí dle našeho názoru nepřísluší. Naopak si myslíme, že za současnou vyhrocenou situaci může právě navrhovatelka, která se chová promiskuitně, čímž poškozuje své manželství i mého klienta. Děkuji. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. Vy jste vyslechl mnohé argumenty z úst paní navrhovatelky, vyslechl jste návrh, můžete se ke všemu vyjádřit. No tak vztahy mezi mnou a mou ženou jsou napjatý už delší dobu, ale manželku se miloval, ale ona svý fyzický potřeby nadřadila nad náš vztah a já nedokážu žít s vědomím toho, že mi někde zahejbá. Kdo ti zahejbá, ty? Ty? No jasně, kdo ti to řek? Pane odpůrce, jak vy vnímáte váš společný vztah? No, stojí za houby. Když jsem si manželku bral, tak jsem myslel, že to je na dosmrti. A to i přesto, že mě spousta lidí před ní varovalo. Varovalo? A před čím? No, že je to děvka. Kde je u tebe děvka, ty?
Tak, pane odpůrce, věřte tomu, že my tady nejsme proto, abyste nás jakkoliv bavil. Nejsme tady proto, abychom poslouchali vaše v podstatě téměř, musím to tak nazvat, pubertální výroky. Zkuste zachovat jakési dekorum. Myslím, že jako lékař toho schopen jste. Tak pardon, chtěl jsem říct, že má manželka je chronická nevěrnice. Tak, pane odpůrce, vy jste nám ukázali, jakým způsobem ty vaše vztahy fungují, jakým způsobem jsou napjaty. Proč jste se rozhodl tedy udělat ten zákrok? Proč jste nedoporučil své ženě, aby šla k jinému ošetřujícímu lékaři, pokud tedy vaše vztahy jsou v tomto stavu? No tak to jsem si taky říkal. Dneska už vím, že bych to takhle určitě neudělal. Ale moje ješitnost byla prostě silnější. Nechtěl jsem prostě, aby ženu dostal do rukou jiný doktor. Protože jsi psychopat a nedovedeš si ani představit, že by se mě dotknul někdo jiný. Ne, to bylo tím, že jsem si chtěl ošetřit rodinu sám. Tak jak reagovala vaše manželka po zákroku? No právě, že úplně normálně, nic nenamítala. Takže si myslím, že všechno jí to napadlo až potom. Prostě mě chce jenom pumnout o prachy, to je celý. Z čeho tak usuzujete, že vás chce připravit o peníze? No tak když se rozvedeme, tak má drahá manželka nedostane nic. Takže tohle je jediný způsob, jak ze mě něco dostat. Pane odpůrce, vy jste lékař s jakousi možná i delší praxí, nejste úplně starý, ale už nejste taky úplně nejmladší, to znamená, že nějakou praxi máte za sebou. Měl jste nějaké připomínky ze stran vašich pacientů k vaší práci, nebo měl jste nějaké reklamace a podobně? Nějaké případy, které byly nějak vyhroceny, nikdy se vám nestal nějaký tragický případ? Akorát každý ví, že ti zemřel na křesle pacient, veď? Drž hubu, ti říkám. Tohle sem vůbec netahej. Pane odpůrce, tyto otázky jsem vám dávala zcela záměrně, protože tuto poznámku mám taky zavedenou ve spise samozřejmě. Dobře, děkuji vám. V tuto chvíli to tedy soudu stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte doplňující otázky k panu odpůrci? Ano, mám, děkuji. Pane odpůrce, vaše chování mi neustále vrtá hlavou. Zatím to totiž vypadá, že jste mojí mandantce záměrně poškodil chrup, protože jste si myslel, že to sníží její atraktivitu v očích ostatních mužů a zamezí to tak také údajné nevěře. Já jsem nikomu nic záměrně nepoškodil. A ta nevěra není údajná, ale reálná. Pane odpůrce, vy tu neustále osočujete moji mandantku z nevěry. Zaměřme se tedy pro změnu na vás. Kdo pak je to paní Markéta Kovandová? To je moje pacientka, známe se už dlouho. Pouze pacientka, ano? Samozřejmě. Hobby pacientka Milenka to je. A to si vzala kde? To máš od těch svých šamstrů? Ne, to mám od jeho starého, který se mi přišel vybračet na rameno. Takže si ho přefikla taky, co? Takže je to tedy pouze pacientka. Nemáte spolu žádný intimní vztah, ano? Je to má bývalá spolužačka, když jsme spolu chodili, ale to už je prostě dávno. Jenom spolužačka, ale ano. Evidentně její můj muž si to nemyslí. Protože vás nedávno v hospodě u kavků napadnul fyzicky, protože si myslí, že mu chodíte za ženou. A dal tě ještě málo. Jsou na to i svědci. Námitka. Vážený soude, napadení není důkazem. Pohnutky dotečného k ataku na mého klienta mohly být jakýkoliv podtext. Námitka se připouští. Paní právní zástupkyně, držte se faktu. Dobře, vraťme se tedy zpět o 5 let. Tehdy byla v médiích propírána kauza, kdy vám zemřel na křesle pacient. Jak to bylo? Tak teda přijde mi hodně nechutný to tady teď vytahovat. Ale jo, máte pravdu, zemřel na srdeční zástavu. Zástavu? Zabil si ho svým fušerstvím, ty jsi mu taky dělal plomby, viď? To byla nešťastná náhoda. A že ti to vůbec začalo vadit až teď? Tenkrát si držela hubu a utrácela moje prachy. To si myslíš tak možná ty. Takže vy popíráte, že byste mé mandance ublížil, i když si stěžuje neustále na velké bolesti a vadu řeči? To a přitom vaše práce v minulosti nebyla vůbec bezproblémová. To úmrtí byla nešťastná náhoda, s kterou jsem já nemohl vůbec nic dělat. A to, že jí bolej zuby, co jsem jí udělal, ty zuby byly úplně v pohodě.
V žádném případě jako... Byli úplně v pohodě, takže je podle vás pravděpodobné, že moje mandantka si u vás nechala ošetřit zuby, zaplatila vám za zákrok a pak šla k dalšímu lékaři, tam si zase nechala znovu ty zuby ošetřit, aby mu zase zaplatila. To tak vám to, přijde... Jasně, tak je to ženská. A těm do hlavy nikdo nevidí, že jo? Takže, abychom si to shrnuli. Vy obvinujete moji mandantku, že je vám nevěrná, přitom udržujete blízký kontakt se svou pacientkou. Vyvracíte, že byste jakkoliv pochybil ve vaší práci, přitom vám zemřel na křesle pacient. A teď vám soud má uvěřit, že jste mojí mandantce nepoškodil chrup a odvedl jste perfektní práci. Přesně tak. Ani ve snu. Máte další otázky? Děkuji, paní soudkyně, nemám. Dobře, děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svému mandantovi? Ano, mám. Děkuji, pane odpůrce, vraťme se k tomu úmrtí. Jak si vysvětlujete, jak si jako lékař vysvětlujete to úmrtí? Prostě to byla nehoda. Pacient měl špatný srdce a už měl za sebou několik infarktů. Takže to nebyla vaše chyba? No, to rozhodně ne. A co to šišlání, na které si vaše manželka neustále stěžovala? No tak občas se stane, že si pacient hned nezvykne na něco, na nějakou změnu v ústech, ale to prostě většinou za chvíli odezní. Takže moje manželka zase jenom přehání. Bůh ví, jestli jsi mě nechtěl zabít. Nebyla bych první ani poslední asi, veď? Zabít? Protože jsem ti zablomboval zuby? Pane odpůrce, jak jste nabyl dojmu, že je vám manželka nevěrná? No tak žijeme na malém městě a tam se informace šíří rychle, že jo? Já chápu, ale určitě jste tento závěr neučinil pouze na základě informací z doslechu. No to ne, objevil jsem její schovaný kondomy. A bylo evidentně jasný, že je používá, protože taky kupovala nový. Já vám děkuji, nemám na svého mandanta více otázek. Děkuji, můžete se posadit, pane odpůrce, máte otázky k paní navrhovatelce? Ano, mám. Postavte se, prosím, děkuji. Paní navrhovatelko, mezi datem, kdy vám můj mandant provedl operaci zubního chrupu a datem vaší další návštěvy u lékaře, uplynulo 14 dnů. Můžete nám to vysvětlit? Potřebovala jsem se z toho prostě zpamatovat. Zpamatovat. Paní navrhovatelko, tak vy si stěžujete, jak hrozné bolesti vás od zákroku udělaného mým mandantem sužují a necháte si tak dlouhou dobu na to, než tedy navštívíte lékaře? To nemluvím o tom, že jste tedy údajně šišlala. Ty bolesti ale začaly až později. A není to náhodou proto, že vy jste se během těch 14 dnů dozvěděla, že vás váš manžel již nehodlá dotovat a že uvažuje o tom, že podá návrh na rozvod manželství a tak jste se rozhodla, že ho předběhnete a podala jste ten návrh jako první. To rozhodně není pravda, já jsem měla co dělat sama se sebou a tohle opravdu popírám. Mohu se zeptat, kde pracujete? Pracuji na půl úvazku jako administrativní síla ve firmě, která patří manželovo kamarádovi. Takže to zaměstnání vám sehnal váš manžel? No a z toho vyplývá co? No například to, že jste na své manželově finančně závislá, přestože vám sehnal zaměstnání. Já se o sebe dokážu postarat sama a peníze si vydělat dokážu. Já nejsem na nikom závislá a už vůbec ne na takovém chudákovi, jako je on. Komu říkáš chudáku, ty? Teď se na sebe podívej. Paní navrhovatelko, my tady máme několik svědectví, několika lidí, kteří vás viděli v nedalekých lázních, jak tam pravidelně navštěvujete jeden z nejdražších barů El Paso. A vy si tady stěžujete, jak strašná finanční zátěž je jít jednou k zubnímu lékaři? To je ale trošku něco jiného. Zubaři jsou dneska strašně drahý. Nehledě na to, že v tom baru jsem si sama neplatila, ale byla jsem pozvaná. Pozvaná? Takže připouštíte, že se za zády vašeho manžela stýkáte s jinými muži? A kde jsem řekla, že mě pozval muž? Čili do baru, kde nejlevnější panák stojí 300 korun, vás zvou kamarádky, to nemyslíte vážně? Vy to akorát překrucujete. To je váš názor, paní navrhovatelko. Pojďme dále. Vy také máte velmi drahý mobil v hodnotě 30 000 korun, je to pravda? Ano, mám. A? A kde jsi ho vzala? Jako? To ti koupil nějaký ten tvůj šamstr? A kolik jich vůbec máš? Já žádný šamstry nemám. Tak kde jsi vzala? Kdo ti to napovídal? Tak odkud máš ten mobil? A co ti je do toho? Paní navrhovatelko, kde jste přišla k tomu telefonu? Protože od manžela evidentně není. Jedna moje kamarádka měla tyhle mobily dva a protože má bohatýho manžela a peníze úplně prostě neřeší, tak jsme se domluvili, že mi ho dá a já ji ho budu splácet. Na tom snad není nic špatného.
No, špatného ne, ale je to trošičku podezřelé, vzhledem k tomu, že nevykazujete tak vysoký příjem. Takže si to pojďme shrnout, paní navrhovatelko. Vy tvrdíte, že manželovi jste věrná, přestože vás pravidelně vídají v drahých barech s jinými muži a přestože u vás doma mizí kondomy. Dále tvrdíte, že vám zákrok, způsobený tedy tady mým mandantem, přivodil a snížil důstojnost a měla jste hrozné bolesti, ale od vyhledání lékařské pomoci vás dělilo 14 dní. Nezlobte se na mě, ale tohleto je přinejmenším trošičku nepravděpodobné a velmi nedůvěryhodné, paní navrhovatelko. To říkáte vy. Já vám děkuji, nemám více otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, děkuji. Paní navrhovatelko, zaznělo tady, že navštěvujete drahé bary. Tak prosím vás, můžete nám to ještě jednou nějak vysvětlit, jak je možné, že navštěvujete drahé bary? To úplně jednoduchý, moje kamarádka, dlouholetá kamarádka, pracuje v baru El Paso jako barmanka. Takže tam za ní občas prostě zajdu. Na tom takže není tam mluvíte vůbec ty chlapy jako úderná dvojka, jo? Ty jsi fakt paranoidní kreten. No jasně. Co dvojka? Každou neděli si tam dáváme grupáž ještě společně s provozákem. No tomu bych i věřil. Ano, a kde tedy berete na ty drahé drinky, jak se tady ptala paní? Tak něco mi kamarádka napíše na futro, víte, jak to v těch barech chodí. Někdy jí prostě něco zbyde, nebo to uleje, když dělají hárek. No, ale jako jinak dobře, no. Občas mě někdo pozve, ale nic víc a upřímně, kterou tady zdám v soudní síni, nikdy žádný chlap nepozval na panáka. Rozumím, tak, ale chodíte tak, každopádně do baru ke kamarádce, takže to tam vyjde častokrát ale laciněji. Neli zadarmo. Co ten drahý mobilní telefon? Objasněte nám. No ten pořád ještě splácím, domluvili jsme se s kamarádkou, jak jsem říkala, že jí budu dávat 500 korun měsíčně, protože ona peníze nějak extra neřeší, má bohatýho manžela a prostě peníze nepotřebuje. Měla dva, tak k čemu by doma ležel v šuplíku, tak jsme se prostě domluvili, že mi ho dá. Ano, takže není pravdou, že by vám ho koupil nějaký zámožný milenec. No to rozhodně pravda není. Ani žádný jiný muž. Ne. Splácíte ho sama, kamaráde. A co teda ty ztracené prezervativy z vaší skříně? No, to si taky manžel asi trošičku poplet. Ano, v prádelníku jsou 3 krabičky prezervativů, jenže je koupil kdysi manžel a rozhodně nemizí. Jsou tam pořád, akorát možná zapadly mezi oblečení, takže je prostě neviděl a myslel si, že se jejich počet mění, ale no, tak to vůbec není. A koupil si je sám, víš to moc dobře. Cože? Sice nevím teda na co, protože se ti stejně nepostaví, tak nevím, k čemu jsou ti kondomy, ale koupil říkám, si je sám. Neprovokuj mě tady. Nebo co? Takže kondomy jsou stále na svém místě a jejich stejný počet. Ano. Děkuji, já nemám další otázky. Ale mě by ještě zajímalo, kolik místních vdaných ženských se nechává pozvat nějakýma chlápkama, zatímco jejich starý makají jako šrouby. No od tebe určitě žádná, se na sebe podívej. Tak, paní navrhovatelko, postavte si, já vám dám doplňující otázky. Je vidět, je absolutně patrné tedy, že ty vaše vztahy jsou opravdu velmi napjaté a velmi nabourané. Můžete mi říci, kdy k tomu došlo, nebo takhle jste fungovali v takovém módu špičkování, řekněme, vždy od té doby, co jste se poznali, jste se vždy takhle dohadovali? No, ono, ty jeho rysy tam byly od začátku, ale nebylo to až tak markantní. On byl vždycky žárlivý, vždycky koukal, jestli se za mnou někdo neotáčí. Mě to na začátku lichotilo, měla jsem pocit, jak se říká, kdo žárlí, ten miluje. Ale postupně se to začalo stupňovat a od té jeho nehody to začalo být už opravdu nesnesitelný. On prostě nefunguje jako chlap a proto si myslí, že asi to potřebuju hledat jinde. No a ne? Ne. Paní navrhovatelko, musím se za vás zeptat, protože je to předmětem tohoto jednání, rozvod vašeho manželství. Byla jste někdy svému muži nevěrná už v době, tedy, kdy jste spolu tedy začali chodit, nebo tedy i v době, kdy jste se vzali po sňatku a tak dál? Ne, já jsem došlo nikdy někdy nebyla. Mohl mít někdy nějakou záminku k tomu, že na vás takto žádlí? Ale on nepotřebuje mít záminku, on je prostě psychopat. On by byl nejradši, kdybych jenom seděla doma jako porcelánová panenka a s nikým prostě nemluvila. Dobře, jak vypadá situace, když jdete spolu někam do společnosti?
No my už teď spolu nikam nechodíme. Když jste chodili? No, tak vypadalo to klasicky. Většinou jsme někam přišli, na začátku to bylo fajn, pak se za mnou někdo otočil, nebo se na mě někdo podíval, pozdravil mě, pozval mě třeba na panáka a on okamžitě začal vyšilovat. To vůbec není pravda, tohle, co tady zase říkáš. No to tady je furt pravda. Tady jenom prostě lžeš a nic jiného. Já nelžu, ty to víš moc dobře a ví to spousta lidí, kteří nás kdy někde spolu viděli. No, chováš se jako psychopat. No jasně. Paní navrhovatelko, vy jste řekla také to, že jeden z důvodů, proč si myslíte, že vám tedy pan odpůrce ty zuby takhle pokazil, je to, že chtěl, abyste vypadala hůř, než jste vypadala předtím, abyste se tolik, aby se za vámi tak ti pánové neotáčeli. Řekněte mi, z jakého důvodu jste se obrátila, opravdu zkuste mi říct nějaký rozumný důvod, proč jste se obrátila na svého muže, když máte tyto vztahy tak, jak vypadají, aby vám ty zuby spravil. Tak protože jsem si vždycky říkala, že je lepší, když to bude dělat někdo, kdo mě zná, s kým jsem měla nějaký vztah. Rozhodně mě nenapadlo, že udělá to, co udělal. Jako věděla jsem, že je psychopat, ale že až takovej, to mě fakt ve snu nenapadlo. Ten vztah mezi vámi před tím zákrokem vypadal tak, jak vypadá nyní? Bylo to trošku lepší. Bylo to trošku lepší. V každém případě moc opravdu nechápu, proč jste se opravdu obrátila na svého muže, ať vám ty zuby opraví. V každém případě děkuji vám. V tuto chvíli to soudu opravdu stačí. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Gabrielu Černou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, před jednáním jste byla poučena o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byla poučena o tom, že si nesmíte nechat nic pro sebe, co o projednávaném případu víte. Ano. Poučení jste rozuměla? Ano. Kde tě vyhrabali? Ty máš ještě tu drzost lismi na oči? No, vidím, že za ty dlouhé roky jsi se nenaučil slušnému chování. Pane bože, doktor a schováním řeznického psa. Ty jsi si patrně myslel, že se tě budu bát? Paní svědkyně, soustřeďte se pouze na otázky soudu, ano, nekomunikujte mezi sebou. Promiňte. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak tady paní navrhovatelka je moje kamarádka. A tady navrhovatel, když jsme spolu měli v pronájmu zubní ordinaci. Paní svědkyně, jak dlouho znáte účastníky sporu? Tady odpůrce Petra znám z dob studií, studovali jsme spolu medicínu a tady jeho manželku znám asi 7 let. Jak byste popsala jejich vztah? Jako psycho. Tady Petr je chorobně žárlivý, a myslím, že to výrazně narušuje jeho osobní život, měl by se léčit. V jakém slova smyslu to narušuje jeho osobní život? No prostě Petr si nemůže pomoct. Neumí se z čehokoliv radovat, je prostě paranoidní a myslí si, že je mu jeho žena nevěrná, i když to není pravda. Tak když je to coura, tak zahejbá, to je logicky. Kde je u tebe coura, ty chudáku? Tak, pane odpůrce, postavte se. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun, můžete se posadit. Tak pardon, já jenom řekl, že to je pravda, ne? Pane odpůrce, postavte se. Věřte mě, že mě vaše komentáře vůbec nezajímají. Já vám uděluji další pořádkovou pokutu za nerespektování soudu ve výši 2 500 korun, můžete se posadit. Tak. Děkuji, paní svědkyně. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, zmínila jste se tady, tedy, že je pan odpůrce až chorobně žárlivý, ano, je to tak? Ano, to je pravda. A byl takový vždycky, projevovalo se to tak už v době vašich studií? Ano, to byl. Už na škole měl přezdívku Bachář, což ho extrémně vytáčelo a tu přezdívku nesnášel. A proč ji nesnášel? Proč? Protože to byl navenek milej kluk, holkám se líbil, když se s nějakou seznámil, zblížil, potom ji začal kontrolovat a prostě taková mužská stíhačka. Ale vždyť to není vůbec tohle pravda. Ale je. Co to sem taháš, vždyť už je to nějakých 20 let. Proč? Stejně si z té doby pamatuješ kulový, prosím tě.
Proč o tom vyprávím? Protože jsi se za ty roky vůbec nezměnil. Ano. A tahle jeho podezřívavost, řekněme paranoia, se projevovala jenom ve vztazích nebo i normálně v životě? No na začátku jen ve vztazích s holkama, ale postupně to narušovalo celý jeho osobní život. Ano, a vy jste zůstali po škole stále v kontaktu? Na škole jsme se spolu dost kamarádili, ale potom se naše cesty rozešly a pak jsem ho viděla až při té příležitosti, když mi navrhnul, abychom spolu sdíleli pronájem zubní ordinace. Spolu sdíleli pronájem zubní ordinace. S tím jste souhlasila, když jste věděla, jaký je? Ano, souhlasila. Z začátku mi to přišlo jako docela dobrý nápad. Dobře nám to spolu fungovalo. Ovšem poté se jeho paranoia stupňovala a nebyl schopný fungovat. Myslel si, že všichni mu škodí. Takže poté se vaše cesty rozešly. Poté se naše cesty rozešly. Zaplať pánbu za to. Pro ní ale. Dobře, děkuji. Nemám další otázky. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkyni? Mám. Paní svědkyně, proč jste zrušili pronájem společné ordinace? Jak jsem již řekla, Petrovi se jeho život úplně vymykal z rukou a myslel si, že je mu žena nevěrná, i když to tak nebylo. Vymykat z rukou, to je hezky řečeno. A nebylo to trošku z jiného důvodu, paní svědkyně? Například z toho, že jste mého klienta okrádala? Tak. To rázně odmítám. Odmítej. Vy to rázně odmítáte. Odmítej si, co chceš. To nic nezmění na faktu, že jsi mě okrádala. Nedlužila jste mému klientovi na nájmu? Nedlužila jste mu za drahé zubní přístroje, které zakoupil do vaší společné ordinace a vy jste mu nesplatila vaši část? Tak to vůbec není. S Petrem jsme se měli o koupi přístrojů podělit, ale jak jsem zjistila, chtěl po mně daleko vyšší částku, než by reálně měl. S tímto zjištěním jsem ho konfrontovala a proto se naše spolupráce rozešla. Bez toho, aniž byste doplatila svůj dluh. A máte pro toto vaše tvrzení nějaký důkaz? Ne, to bohužel po těch letech nemám, ale s odpůrcem jsme to vyřešili a už se k tomu opravdu nechci vracet. Tak ty se k tomu nechceš vracet? Ale klidně si o mě tady přijdeš k soudu žvanit nějaký nesmysly? Se mi chceš pomstit prostě. Paní svědkyně, evidentně jste si tu situaci vyřešila pouze vy, nikoli, můj klient. Je pravda, že jste ho před lety fyzicky napadla? Jo, zlomila jsi mi dvě žebra, ty nádhero. A měla ti dát mnohem víc. Ty se tam, prosím tě, vůbec neuzej. Ano, to je pravda, tehdy jsem situaci úplně nezvládla, ale váš mandant si to zasloužil. Zachoval se ke mně jako křivák. Ano, a vy si uvědomujete, že můj mandant musel po vašem útoku vyhledat lékařskou pomoc, protože jste ho zmlátila tak silně, že spadlo na zubařské křeslo, paní svědkyně? To si zasloužil, můj klient? Takže přece bolest je subjektivní, ne? Co když si to třeba jenom vymyslel? Tak to asi těžko. Já jsem si to měl zrengenovaný a jasně zlomený dvě žebra, ty. A mě nic nebolelo. Já jsem nedala hromadu peněze za opravu toho, co ty si sfušoval. Já nic nesfušoval. To ty jenom si tady furt něco vymýšlíš a chceš ze mě vytřískat zase nějaký prachy navíc, prosím tě. Už jsme tady slyšeli, co jsi zfušovala, no, co jasně, ne, že? No jasně, no jasně. Paní svědkyně, odpovíte mi na mou otázku, nebo k tomu nemáte co říci? Omlouvám se, teď si nepamatuju, na co jste se ptala. Jestli si uvědomujete, jak silně jste mého mandanta udeřila, protože musel hledat lékařskou pomoc, protože spadla na zubařské křeslo. To vám přijde adekvátní, ano? Znovu opakuji, váš mandant si to zasloužil. Ano, dobře, pojďme dále, paní svědkyně. Je pravda, že jste mému mandantovi přetahovala jeho pacienty? Ne, tak to vůbec není. Ne, ostatně to byl i jeden z důvodů, proč s vámi ukončil spolupráci. Ne, rozhodně, tak to prosím, určitě není. Prosím, přiznej to. Tak to určitě není, nechej mě domluvit, prosím. Sami někteří jeho pacienti za mnou chodili, chtěli ke mně začít chodit, protože jim více vyhovovaly mé ordinační hodiny. A Petr, jelikož je podezíravý, si to vyložil tak, že mu přetahuju klienty. Taky kdo by k němu měl chodit, když zabil pacienta? To je snad logický, že všichni přejdou vedle k někomu jinému, než aby chodili k někomu, kdo někoho zabil. Proč se do toho vůbec montuješ? Protože je to pravda. To vůbec není. No. Se mnou jsou všichni spokojení. Tak jsem toho pacienta asi zabila já. Já jsem úspěšnej.
Zubař. Ty jsi strašně úspěšný. Takže si to pojďme shrnout. Jestli to dobře chápu, mého klienta jste fyzicky napadla, dlužíte mu peníze a přetahujete mu, nebo přetahovala jste mu jeho pacienty. Přestože on byl tak velkorysý, že se s vámi podělil o jeho ordinaci. Já děkuji, nemám více otázek na paní svědkyni. Děkuji. Tak paní svědkyně, já mám ještě nějaké doplňující otázky. My tady dost řešíme žárlivost pana odpůrce. Nicméně mě opravdu zajímá, jak se projevuje pan odpůrce po té profesní stránce, jaký je profesionál. Petr je určitě velice dobrý profesionál. Vůči své manželce myslím si, že to udělal schválně, tak jak už bylo řečeno, aby mu nebyla nevěrná, nebo aby se přestala líbit jiným mužům. Ale taky musím říct, že to, že je tak chorobně žárlivý a to už je diagnoza, tak to ovlivňovalo jeho výkony u pacientů, protože věčně si říkal, je žena doma, není doma, telefonoval, nesoustředil se na práci a mnoho lidí takhle odbýval a mohl se dopustit chyb. To znamená, že vy jste opravdu byla svědkem ku příkladu tak banální situace, že na křesle sedí pacient s otevřenou pusou, s otevřenými ústy a pan doktor, pan odpůrce zvedá telefon a kontroluje, určitě, jestli manželka je doma. Vždyť se mi volal i 20krát denně. Ano, určitě. 20krát denně si mi volal, jestli jsem doma. Psal SMSky, a když jsem náhodou nebyla, tak to byl obrovský problém. No to byl, protože mi bylo úplně jasný, kdy zase si byla, že jo? Tobě to bylo jasný, ty víš totiž vždycky všechno nejlíp. No to si píš, že taky všechno vím nejlíp. Tak dobře. Paní svědkyně, v tuto chvíli to soudu opravdu stačí. Děkuji vám, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Aleše Semeráda. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, před jednáním jste byl poučen o pravdivosti svých výpovědí, je to tak? Ano. Také jste byl poučen o tom, že nesmíte zatajit nic, co o projednávaném případu víte. Poučení jste rozuměl? Ano. Dobře, děkuji vám. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Dobrý den. Tak odpůrce, to je můj kamarád a navrhovatelku samozřejmě znám taky. A jak dlouho znáte účastníky sporu? No tak navrhovatelku tu znám od malá, známe se ale jenom tak od vidění, že jsme na malém městě. No a Petra toho znám od střední školy. Jak byste popsal oba účastníky sporu? Tak Petr, to je citlivý kluk. Jenom, že bohužel on si všechno moc bere. Proto je smutný, že má doma jakouhle běhnu. Přesně. Jakou běhnu, ty kreaturo z pracáku? Dívej se na sebe, kde je u tebe běhna? To víš, ty skončit na pracáku nemůžeš, viď? Když jsi u prachy, tak podrží nějakým kořenovi a máš vystaráno, co? Jo, zavidíš mi to, viď? Zavidíš, viď? Pane svědku, jestli se takto budete projevovat, tak já vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Pardon. Já jen abyste pochopil, kde se nacházíte. Pane svědku, kdo je dle vašeho názoru hlavním viníkem situace, kterou mají mezi sebou paní navrhovatelka a pan odpůrce? Tak to je snad jasný. Navrhovatelka by mu pořád nezahejbala, tak se musel skončit tady dneska u soudu. Jak se díváte na to tvrzení paní navrhovatelky, že pan odpůrce jí tedy schválně vyrobil špatné zuby? Víte, tak já nejsem doktor, já nevím. Ale vím, že Petr se s tím strašně trápí, že má doma kudle běhnu, pak se nemůže soustředit pořádně. Pak se nemůže soustředit pořádně na práci. Jo, a je možný, že tam udělal třeba nějakou chybu, ale já nevím, to je můj názor. Tak já vás požádám o jednu věc, abyste to slovo, které už jste několikrát zopakoval, abyste ho již neopakoval, protože pak, jestliže ho ještě jednou uslyším, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun. Ale zajímá mě, podíváme se na to, pane svědku, z druhého hlediska. Vy pořád říkáte, že paní navrhovatelka má tendence k tomu být nevěrná, že má tendence se uchylovat k jiným mužům a tak dál, a tak dál, a tak dál. Zajímá mě, jestli vnímáte pana odpůrce nějakýma reálnýma očima. My jsme tady slyšeli o jeho povaze a o jeho žárlivosti mnohé. Co si o to myslíte? Myslíte si, že je žárlivý? Já si myslím, že není žárlivý. Že není vůbec žárlivý. Má akorát důvod, tak když mu zahýbá,
Tak já bych byl taky naštvaný, tyjo, kdyby mi jsem musel makat a ty bláta se mi tamhle lítala po nějakých barech. Ty jsi tak směšnej. No, směšná si ty, jako, ale teď se podívej na sebe. Pane Svědku, my jsme tady slyšeli také informaci o tom, že pan odpůrce ve chvíli, kdy měl svého pacienta na křesle a měl ten pacient otevřená ústa, pan odpůrce vzal telefon a bylo řečeno, že kontroloval... To není pravda. Nepřerušujte mě, nedostal jste slovo. A kontroloval svou ženu, zdali je doma či nikoli. Co si o to myslíte? To si myslím, že je blbost. Petr je absolutní profesionál. Vy jste nikdy nebyl u situace, kdyby bral do ruky telefon, nemyslím tedy v ordinaci, ale pokud ho znáte déle a více, řekl jste, že jste z malého města. Vy jste nikdy nebyl u situace, že by vzal telefon a snažil se zkontrolovat, kde je jeho žena, co dělá? Víte, tak za prvý Petr je dobrý doktor. A s telefonem já ho moc neumím, teď on je sice dobrý doktor, ale na techniku stejně ho moc nemá, teď on z toho umí akorát sotva zavolat, na to, že něco napsat nebo vyfotit, takže já tomu absolutně tomuhle nevěřím. Dobře, já se zrovna ptám na ty věci, které, jak jste řekl, pan odpůrce dobře umí zavolat a napsat SMSku, tak byl jste u toho? Nebyl. Nikdy jste nebyl u toho, že by volal své ženě, ta by mu to nebrala, on by byl nervózní z toho, proč to nebere, kde je, co dělá? No je možný, že jednou se nějak stalo, že někdo k ním měl domů přijet na nějakou opravu. No a tady navrhovatelka měla být doma, jenže nebyla, tak jí Petr volal, no a nemohl jí někde dohnat. Tak byl nervózní z toho, že tam není, ale byl nervózní z toho, že tam není, protože tam přijela firma, která tam čekala, aby někdo otevřel a opravili tam, co tam mají. On ne, že nevěděl, kde jsem. On moc dobře věděl, kde jsem. A ta firma moc dobře věděla, že má 4 hodiny počkat před barákem. To zase byla jenom jeho paranoia, kdy si vysnil svoji teorii, že Bůh ví, kde co nedělám. Jak si tu tím můžu? Já to taky nechápu teda. To je hrůza. Tak, v tuto chvíli to, pane svědku soudu, stačí. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkovi? Pane svědku, mluvil jste o tom, že navrhovatelka je manželovi nevěrná. Jak jste na to přišel? Tak to ví celé město. Žijeme prostě na malém městě a tam se nic neutají. A vy jste toho někdy byl svědkem? Přistihl jste ji s jinými muži? A to se ví. Jako inflagranty myslíte? To ne. Ale viděl jsem ji a viděl jsem ve společnosti několika chlapů. A můžete to nějak rozvést? No, dřív jsem dělal dealera s alkoholem. Mm-hmm. A jezdil jsem i do baru El Paso. No, tam jsem kolikrát viděl, jak tam flirtujeme s chlapama. Ty prosím tě, vůbec nevíš, co jsi kde viděl, ty. Pane svědku, a co to bylo za muže? Byli to cizí muži, nebo jste je znal? Byl tam mezi nima někdo, koho byste znal, třeba od vás? Jo, ty, to si teď vzpomínám. Mladý Krahulík dokonce tam byl. S ním jsi se tam tahala. Kdo je mladý Krahulík, pane svědku? To je syn takového místního zazobaného podnikatele. Každý o něm ví, že je to děvkář. No a ten se baví s holkou jenom když ví, že mu dá. Teda pardon. Jenom když ví, že jí svede. A to jako když s někým mluvím, tak s ním automaticky spím. To je přesně ta vaše logika, takových chudáků, jako seš ty, který mu nikdy žádná nedala. No já si nemyslím, ale já si myslím, že ty lžeš, že jenom je promluvíš, takže já bych se k tomu nechtěl vyjadřovat, paní sudkyně. K tomu se nevyjadřujte, odpovídejte na otázky paní právní zástupkyně. Pane svědku, co jste tady viděl konkrétně? Můžete to popsat? No, to můžu. Povídejte. No, tak viděl jsem, jak tady navrhovatelka se s ním líbá. No a on tam pěkně ošahával. Mm-hmm. A taky jsem viděl, že paní navrhovatelka se potom sebrala a šla na záchod. A hned na to mladý Krahulík šel na ten záchod taky, na dámskej. Jak to věděl, že šel na dámský, když jsou hned vedle sebe a není tam vidět? Jak ty můžeš vědět, co já jsem viděl, když jsem stál, kde ty mě vidět nemohla? No, očividně jsi viděl pěkný kulový a ty si jako myslíš, že jsem tak pitomá, abych, když jsem vdaná, už bych náhodou chtěla manžela podvádět, že to budu dělat někde v baru před lidma a že si radši nezalezu někam, kde nás nikdo neuvidí. A když jsi byla větší slitá, ty, to byl úplně fuk. Jo, tak to. Ty, když sobě nemáš 2 promile, jak nefunguješ ty. Jasně. Takže coura ještě. Pane svědku, a víte, co tam dělali? Tak to je snad každému jasný. Za chvíli to věděl celý lokál. Ona totiž, tady paní navrhovatelka, je při sexu rozlučná. Co to tady kecáš? Jak ty to můžeš vědět?
Jo. Božáku. Hele, zapírání je zbytečný, holčičko. Na tohle jsem se těšil celý měsíc. Pane Svědku, a ta záležitost, kdy si paní navrhovatelka chodí popovídat na toalety s cizími muži, ta se někdy opakovala? Viděl jste ji ještě s někým dalším? Tak to nevím, to bych lhal asi, ale vím z doslechu, že mladý Krahulík nebyl první ani poslední, s kým si tady navrhovatelka údajně chodila popovídat na záchod. Já vám děkuji, mně to stačí, nemám více otázek na Svědku. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke Svědkovi? Ano, mám, děkuji. Pane Svědku, vy jste byl několik let ve výkonu trestu, že ano? No, to byl, ale to už je pár let. Můžete nám říct za co? Jen se pochlup. No, srazil jsem autem člověka. Byla to auto nehoda. To se stalo, nedá se odestat. Ano, ale vy jste nám tady teď řekl jenom chytře část pravdy. Srazil jste tehdy člověka, ten zemřel a vám našli v krvi stopy alkoholu a marihuany. Je to tak? Na to jste zapomněl? Takže vrah, že jo, podívejme se. A pak kdo je alkoholik, viď? No, a ještě k tomu feťák. No, sorry jako. Sorry jako. Tak vy jste dvojka, jeden zabije pacienta, druhý zabije nevinného člověka na silnici. Vy jste se hledali, jste se našli. Jak si s tohle mohl žít? Pane Svědku, vy jste tenkrát u soudu lhal, je to tak? Zapíral jste a přiznal jste se až pod tíhou důkazu. No a? Jak vás máme tedy brát vážně? Jak máme brát vážně vaši výpověď tady u soudu? Když jste lhal tehdy, soudci do očí. Námitka, i kdyby pan Svědek tehdy lhal, neznamená to, že lže teď. No jenže lže. Námitka se zamítá, pokračujte ve výslechu. Ano, pane Svědku, líbí se vám tady, paní navrhovatelka? No tak... Líbí? Tak není ošklivá, ale můj typ to není. Jo, najednou. Není to tak dávno, co jsi mě uháněl, viď? Co to kecáš? Nehledě na to, že to je žena mýho kámoše, tak jako to není nic pro mě. Není to nic pro mě, ale my máme zjištěno, pane Svědku, že jste se tady paní navrhovatelce několikrát velmi neúspěšně dvořil. A to je blbost, to je úplně nesmysl. Cože? Je tohle pravda, co tady říkáš? A to je nesmysl, prosím tě. Tak úplný nesmysl to asi není. V době, kdy byl pan odpůrce v nemocnici před pár lety, když spadl ze žebříku, jste se tady paní navrhovatelce několikrát neúspěšně dvořil. Takže mi běháš za ženou jako půlka tohle povedeního našeho města, jo? To je blbost. Tak si nikdy nedovolil, ty je, to mi říká, možné, ty jo. Jseš sketa, jseš taková sketa. A zapomeň, že u mě budeš mít ještě nějakou bezplatnou zubní péči. Vůbec neexistuje. A tady to máš, ty pitomče, ale zase na druhou stranu můžeš být rád, protože máš jistý, že nebudeš šišlat. Ty držu bůh. Tak, pane Svědku, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Paní právní zástupkyně, máte další otázky? Paní zástupkyně, děkuji, všechno mám zodpovězeno. Tak, pane Svědku, děkuji vám. Váš výslech je u konce, můžete se posadit. Takže se stejně každopádně jenom potvrdil mi podezření, že jsi běhna a nedá se ti důvěřovat. Pane odpůrce, postavte se, já vám ještě v závěru udělím jednu pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun, můžete se posadit. Právní zástupkyně, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Děkuji, nemáme. Děkuji. A z vaší strany? Také ne. Děkuji. Soud má již dostatek důkazů pro to, aby rozhodl. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Soud v právní věci navrhovatelky Aleny Samcové a odpůrce Petra Samce o návrhu na rozvod manželství rozhodl takto. Manželství se rozvádí. V průběhu řízení soud ověřil, že vztahy mezi manželi jsou skutečně hluboce, trvalé a nenapravitelně rozvráceny. Co se týče náhrady škody, soud tuto vylučuje do samostatného řízení, ve kterém rozhodne o tom, zda škoda vznikla a také rozhodne o její výši. Děkuji, soud skončil, můžete odejít. K
Krátce po skončení soudního přelíčení se manželé Samcovi od sebe odstěhovali a každý začal žít vlastním životem. Petr si našel novou přítelkyni, ale šťastného partnerského soužití si neužíval dlouho. Nezvládatelná žárlivost a posedlost partnerkou vygradovaly do té míry, že Petrova přítelkyně utekla ze společného bytu a podala na něj na policii trestní oznámení pro stalking. Naproti tomu Alena měla větší štěstí. Našla si bohatého majitele modelingové agentury, kterého přehnaný zájem mužů o jeho novou atraktivní přítelkyni neobtěžuje, ale naopak mu lichotí.